Vrchol sezóny je tady. Hodnotit páté semifinálové utkání s Chorovem bude nejlepší hráčka za vítězný Tatran Monika Šolejová. Moniko, jak hodnotíš dnešní utkání? Jo, určitě pozitivně. Došli jsme si za třetím bodem v sérii, což může být pro nás obrovská výhoda. Samozřejmě na druhou stranu také nevýhoda, budeme hodně pod tlakem hrát doma. Zápas celkově hodnotím od holek jako extrémně odbojovaný. Hodně mi v tom pomohli vzadu, za což jim děkuju. A těším se na... Hodnotit páté utkání semifinálové série s Chorovem bude trenér vítězného Tatranu Pavel Hudík. Pavle, jak hodnotíš dnešní utkání? No, jsme strašně rádi, že jsme ho dokázali vlastně vyhrát, protože ačkoliv se nám třeba povedla jakoby první třetina, tak ten konec a ten tlak, jaký dneska Chorov měl, byl jako šílený, jako fakt jsme jako za to rádi a vlastně možná to mohlo mít trošku ze štěstím, trošku znáku jako bojovností, ale jsme za to hrozně rádi, že se to povedlo, protože to fakt absolutně nebylo zadarmo. Dělí vás teď možná jeden zápas od superfinále, o kterém určitě všichni v týmu sníte. Co je teď klíčové, co je teď potřeba zvládnout do toho posledního utkání? No tak předvíst jakoby velmi podobný výkon jako třeba dneska nebo včera v první třetině. Zvládnout vlastně tu chorovskou hru s míčkem, kterou se nám daří číst, ale není to prostě snadný. A bojovat tak, jak jsme bojovali dneska. Děkuju a ať se to povede. Díky. Hodnotit páté semifinálové utkání v sérii s Tatranem bude nejlepší hráčka za Chorov Eliška Chudá. Eliško, jak hodnotíš dnešní utkání? No, dost negativně, no. My jsme měli spoustu šancí a prostě nedáváme góly. Jako Tatran dal vlastně dva góly ze hry 5-5 a my nejsme schopní je porazit, když nám dojde dva góly. To je prostě špatně. Děkuju za zhodnocení, ať se to příště povede. Díky. Hodnotit páté semifinálové utkání s Tatranem bude trenér Chodova Ondřej Neumann. Ondro, jak hodnotíš dnešní utkání? Negativně na 100%. My jsme tam udělali hrozně moc jako věcí, zase bohužel ne úplně účelně dobře a bez nějakého okecávání my jsme prostě nedali jako gól ve hře 5-5, no. Takže jako s dvouma gólama ze speciální formací, byť to vypadalo chvilku nadějně, to nejde vyhrát. Tvůj tým teď bude v příštím utkání odvracet tu katastrofu, která by byla vypadnutí v semifinále. Jak se na to dá připravit? Jak se dá zvládnout líp ten další zápas? Katastrofy v životě znamená něco jiného. My děláme sport, my jsme jako zažili jako šílený jiné věci, čili já bych zase nechtěl jako to dramatizovat. Jasně, je to extrémně nekomfortní situace pro tým, který máme postavený, který ví, jako, že jeho schopnosti jsou na to, aby hrál další zápasy v této sezóně. A my to teď musíme dokázat a připravit se na to. No, nebudu říkat, co chcem zkusit změnit, to je jasný, ale připravíme se na to naprosto 100% zodpovědně a uděláme jako maximum, nejenom jako kecama, jako, ale prostě uděláme maximum těch chytrých věcí, aby jsme měli vývoj. Nám prostě chybí vývoj. Ve své podstatě každý zápas té série, tenhle byl pátý v řadě, kdy jsme nehráli tak z toho, co potřebujeme, to, co vyhovuje Tatranu. A jasně, no, jim s jídlem roste chuť, takže oni dokážou v tuhle chvíli ten vývoj líp a líp zúročovat a my se musíme připravit na to, aby se to znova nestalo a když, tak je zaskočit i tím, jak v zápase, tak v té sérii. Děkuju a ať se to příště povede. Jo, děkuju.